Otevření přírodní nádrže Michalev na začátku února pro bruslení veřejnosti se setkalo se značným zájmem. Už během prvního víkendu si našla cestu na obří ledovou plochu zhruba tisícovka bruslařů. Protože se na kvalitě ledu takový nápor musel projevit, rozhodly se je některé městské organizace trochu vylepšit. Provozovatel areálu například odklízí pomocí techniky napadaný sníh. Vymysleli jsme, že asi nejjednodušší je vzít multikáru a zkusit vzít vařící vodu a na led to dát. Takže ve spolupráci, když to řeknu, město, správa odpadových zařízení, firma Sotes a Sokolovská uhelná jsme to dali dohromady. Voda v teplotě 60 stupňů se rozstřikuje na plochu a tuhnutím vytváří souvislé plochy kvalitního ledu. Byly provedeny kontrolní vrty a ty zjistily, že mocnost ledu je minimálně 30 cm. Od uplynulého víkendu byl zaveden symbolický poplatek 10 korun za vstup na plochu a kvůli dětem, které mají tento týden jarní prázdniny, byla upravena provozní doba. Za bruslici tak můžete přijít každý den od 12 hodin do 4:30.